Hezké odpoledne vám přejeme tady na Gdyňské Majce. Děkujeme moc MKS Gdyni za pozvání, takže si dovolíme tady zahrájit několika našimi písničkami. Jsou to písničky pro malé děti i pro velké děti, takže pro vás všechny tady. Toto je část dětí, nebo některé děti ze školy v Prapořišti. Paní učitelka ze školy v Prapořišti. A ty písničky jsou v podstatě takové naše, nebo víceméně upravené. Tak ať se vám líbí a my už to teď zahájíme. Takže dámy, pánové, Prapomor. Maluj, neček, narazej, co ti třeba ložije, a patuj, děka, rádiček, je strašná bestie. Hop, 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 čerty nejsou žádné žerty, však to známe z poháry, kde se lidi začnou čertit, kde se dají do háry. Hop, kabáre, postrácela korále, její táta hovský krát, na konzu si zavolám, a Mikouše zpívá, řekni nám tu pohádku, o tom zájmu králi, jak chodil po spátku. A jak byl smutný a neměl ani sálu. Tím malým koučkem, který běží zpátky k mamince. Tolinko už se zpívá, řekni nám tu pohádku.